18.05, 7.21, deníček. Mám tady nový světlo, takže to zkusíme tady. Jinak zregenerová to na 57, schválně jsem to dneska trošku pušnul. A hmotnost dneska je 77.1, což je fajn. Včera byla 76.4 a včera jsem fakt hodně jedl. Včera jsem měl takových necelých 40 kalorií, takže dobrý, to je v pořádku. S tím, že cítím pořád ožrádlo ještě bříšku, takže to je cvajku. To je to šíma. Dobře. No. Jdeme se poměřit. Světlo si myslím, že bude výrazně lepší, možná ta akustika bude trošku horší. Boky 75, to bude včera, ne? Takže boky jsou stejný. Pal jsem 74. Teď jsem na 57 body baterii, to znamená, že tady tou kontrolou mi to kleslo o 2. No, dneska bude hezky, dopoledne budu ale asi pracovat, určitě, abych nabil ještě body battery a ještě tam jsou nějaký videa ke střihu a jídelníčky a kontroly a KSPčku a takové věci. Klasicky, ještě si dáme samozřejmě pozink. Trošku mě demotivuje ta nízká sledovanost a odezva, je to klesající, podporujte to lidi, podporujte ty videa. No, trošku to zamrzí, když děláte video třeba fakt jako dlouho, anebo je to třeba video z závodu, do kterého se investovali peníze, čas, taháte s sebou těžkou kameru a pak to má 30 lajků, jakože cože prostě. Takže to trošku zamrzí, ale takže tak. Dám si pozink, no, já mám stejně foťák na stativu, ten sundat nemůžu, takže nevím, co tam bude vidět, ale to světlo je tady konečně jako schopný, když budu stát pod ním. Zkusím to takhle. Zkusím prokřupu v tom posingu úplně. Takže tak, no, no, nevím, jestli vidíte nohy, to možná vidíte na Insta livestreamu, protože tam jsem dal fish eye, gory bioko, takže tam to vidíte asi celý, ale na kameru to asi nebude. Je zajímavý, jak si přijdu furt tlustý, ale tady tomuhle, k tomu mindsetu, jak jsem včera chodil v noci ještě po Kyjově, tak to uvidíte ve videu, jsem točil takhle na telefon nějaký videa, to uvidíte ve vlogu. Takže pokud vás zajímá, jak se mění moje hlava, můj mindset a psychika v rámci přípravy, tak to uvidíte ve videích, stejně jako další věci. Prostě sledujte ty videa. Jo, jo. Takže tak. KSPčko do neděle za 5,5, dneska, ne, tento pátek jedu do Prahy na Mistry Universe. Nakonec jdu i páry, takže začnu trénovat ještě nějaký věci, co mi slečna posílala. A to se taky dozvíte vlastně na videu, jak jenom budu říkat. Každopádně v sobotu budu v Praze, přijďte se podívat, pokud tam budete, tak se přijďte pro fotku, budu v životní formě, o tom žádná, teďka je každý týden nová životní forma. Furt to posunuju, je to fajn. Takže tak. Nemakat. Další balíček. Tak, další dva balíčky. Už mě možná začít sponzorovat, co? Ta kasa. Co? Nějaký product placement, reklamička. Asi to unboxnu na Instači. Sleduj mě na Instagramu.
Jak se to dá ostřit? Ostří. No, je to nějaký rozdivočený ten. No, prostě jsme to unboxnuli. Tady, co jsem poobjednával, nějaký nové věci. Pak to uvidíte, až to bude zaimplementovaný do tady toho celého. A pracovna bude trošku boostit. Dobrý je to, zvuk je dobrý. Jsem asi spoko. Dobrá investice. Kluka, tady má new setup. Little upgrade. Tohle. A tohle. Os. Bajdové špinavý nechty jsou o barvy, jo? Jsem mě myslel, že mám nějakou nemoc. Tak, postupně. A potom by to možná chtěl upgradeovat ten počítač. Já fakt reálně pracuji nejvíc na PC. Samozřejmě můžu připojit nejvýkonnější MacBook Pro tady, ale aktuálně jsem zvyklý prostě na prostředí s normálně z toho. Takže to bude chtít taky upgrade. A sluchátka dobrý, taky. Takže všechno super. Jdem pracovat. Moment, a když jsem objednal nějaký věci, tak jsem tam viděl, že jsou takový jakože držáky na ty prodlužky na stůl a krásně mi to tam sedí, ale ten stůl mi to poškrábalo a plus je to bílý základu, takže jsem tomu vyrobil takhle z elektrikářský pásky, ten obal je to v cajku, super, že to pojde ze zadní jakoby strany počítače a ze spodu a přijde tam na to tady ta prodlužka, takže děláme si to tady trošku hezký a efektivní. Tady tu, takže uděláme asi druhou a na to bych mohl dát tu zvukovou gardu. Cože? Tak, máme 4.40. Celý den jsem seděl tady na zadku a pracoval jsem. Nicméně nesestříhal jsem jediný video. Byla to taková spíš sama administrativa a tyhle věci. Přijdu si, jako bych neudělal vůbec nic a přitom jsem tady makal tyjo v kuse, ani jsem si nedal powernap, jenom jsem si třeba udělal jednu kafe nebo jsem šel na záchod. I tak jsem se tady prostě nezvedl od toho přístroje. Že jsem objednal nějaký zase další věci, co jsou potřeba tady tomu našemu inflow životu. A tak, no a teď už konečně jdu odcvičit a dneska nás budou čekat plenče a kliky. Neměl bych je druhý push trénink za sebou, ale zítra možná pojedu někam za speciálníma hostama a ti by plenče určitě nedali, tady ty pumpičky z posilovny. Takže jsem si pro ně nechal zhyby masla, kde by se trošku mohli chytat. Uvidíme, jestli se s nima ještě domluvím, jakože už je středa a ještě mi neřekli ani čas, kdy mají čas, takže... Kdo vě, ale já jdu na ty plánche. Let's go champ, let's go. Tak a nyní vás opět vítám u další tréninkové části. Jako vždy je to z mého tréninkového e-booku Calisthenics Skills, který si můžeš objednat na mém webu, jako tady již běžela upoutávka, reklama a pobídka pro to, aby si to koupili samozřejmě. V této tréninkové jednotce jsme se věnovali plančeřině a klikařině, tady těm dvou pohybovým vzorům úplně v tom základu. Pokud mě sledujete déle, tak to hodně těch věcí se tam opakuje, ale o tom to prostě je. Prostě odtrénovat si to tý 10 000 hodin a ono se to potom nasčítá a pak ty prvky zvládnete, zesílíte na nich a je to to stejné, jak když cvičíte v posilovně, nakládáte na tučinku každý týden třeba půl kila navíc, tak podobně je to i u těchto skillů, že každý týden se snažím ideálně, ne vždy to prostě jde, lineárně ten progres, tak se snažím posunout na novým prvku, nebo zlepšit mobilitu, nebo zlepšit statickou výdrž, či některý z tady těchto faktorů, na kterým je založený tady ten tréninkový e-book, podle kterého můžete fišet rovnou, je tam ten strom prvků, respektive tréninkový plán, hned ready k implementaci do vašeho schématu tréninkového, takže můžete hned vyzkoušet, ať už jste na jakýmkoliv levelu, včetně instrukcí a dalších informací, jak s tím dál pracovat.
A jinak všichni klienti v rámci Kerstvého projektu, který aktuálně probíhá, myslím si, že touto dobou, co sledujete tady to video, kterému točím voiceover, tak právě probíhá to samé projekt s číslem 16. A každý týden jde klasicky cena nahoru, takže čím dřív objednáte, tím levnější to máte. A všichni klienti v rámci KSP mají 50% slevu na veškeré e-booky. Nejenom na e-book Kelly Skills, ale na trošku upozaděné tréninkové e-booky do posilovny, které jsou koncipované podle lineární periodizace, aby to na sebe navazovalo od silové vytrvalosti přes sarkoplazmovskou hypertrofii až po absolutní sílu, či jak jsem to pracovně nazval, tady tyto tři základní tréninkové e-booky. Tak, plančeřina sama o sobě je běh na dlouhou tráť, hlavně pokud máte podobně velký nohy jako já. Je to i o práci na té mobilitě. A samozřejmě se neubráním tomu okomentovat ty žíly přes ty ramena, které tam prostě standardně jako nejsou. Jo? To tady už je cítit, že prostě rout tu životka těžce. Každým tím dnem ta forma zrála. Myslím si, že hned den na to a další měření jsem měl nejnižší hmotnost celý tý prozatím přípravy. Jo? Kterou se teďka v rámci přípravy na Diamond právě pokusím překonat. A za celých 15 let je to vlastně moje asi prozatím nejlepší forma, kterou uvidíte v následujícím vlogu. Myslím si, že to takhle vycházelo. Jo, 2 dny právě do Mystery Universe. Tím, jak ta hmotnost jde níž, tak všechny ty výdrže, všechny ty věci mi jdou s nás. Lépe se to tělo kontroluje, podobně jako jsem o tom mluvil už ve stojkách. Spoustu těch věcí jezdím s minimálníma pauzama takhle v takovýmhle jakoby okruhu pro optimální jakoby silový rozvoj. I ty statiky by ty pauzy měly být samozřejmě delší. Jo. Takže pokud chcete fakt optimální rozvoj, tak se říjte těmi instrukcemi v tom e-booku. A tam platí podobná pravidla jako pro silový trénink v posilovně. To znamená spíše delší interval odpočinku mezi jednotlivými sériemi, respektive pokusama o některé tady ty prvky. Opět netočím samozřejmě celou tréninkovou jednotku, nemůžu vám tady vše prostě vždy ukázat for free za prvý a za druhý. Byla by to nuda, furt stejný věcí do kolečka, už tak se spousta věcí opakuje. Takže se spíš snažím natočit to, kde třeba leze forma, co mi přijde zajímavý, nebo tam, kde případně dělám nějaký mikroprogres. Takže u některých záběrů vám to může přijít, že se pořád nikam neposunu, protože záměrně tam dávám takový ty levely, kde končím, což samozřejmě není tady těch případ kliků, to případ kliků je vždycky o tom ukázat formu. Když nemáš stativ, stačí trochu acihel. Když nemáš stativ, stačí trochu acihel. Takže takhle nějak tím pracuju. Tady můžete krásně pracovat s tím posunováním toho těžiště, nemusíte jít hned jakoby do té výdrže, to logický. Snažím se to podobně naučit tátu, nacítit si to těžiště, postupně tu váhu pouštět na ty ruce. Tady vidíte nějaký kraupous a tyhle věci jako průpravu právě na plenčeřinu, klidně i stojkařinu na stálkách, nízkých bradilkách chcete-li. Tak dáme mágo. Je to cítit, myslím si, že podle jedné studie to zvyšuje grip o 15%. Kdo se tady nový, tak občas dělám tyhle věci. Nenechte se vyděsit, prostě nevím, baví mě to. Uschnulý magnesko, vyklapávám ruce a docela to střílí, tyjo. Jakože z mýho pohledu, tyjo, jak jdu to váhou dolů, tak ty ruce začínají fakt hezky jako lítat. No to, že nejsem jako boxer a závodně jsem zápasil zem a ne postoj, tak si myslím, že v rámci potenciální přípravy pak na MMA by to mohlo být zajímavý, pokud si dáme nějaký influ fight. Takže mě sledujte a čím z něj budete sledovat, tak tím blíž budu k nějakému influ fightu. Rád bych si nějaký střelil v horizontu pár let, jo? Tak. Jak říkám, veškeré tyhle pokusy jsou de facto skoro maximálky, měli byste tam mít delší intervaly odpočinku, snažil jsem se osekat co nejvíc setupů do tady těch pozic. Pro mě celkově byl velký úspěch, že jsem to dostal do pozice, že jsem kolenama v úrovni loktů a teď už si nyní začínám pohrávat s dalšíma levelama. Už mi tady ten level docela přijde komfortní, dokážu tam vydržet relativně dlouho proti tomu, co jsem třeba zvládl na začátku té přípravy. Takže
mám z toho sám radost. Jo. Jsou to takové věci, které jsem si stanovil jako cíle pro tento rok. Jsem si vypsal takové cíle i ve workoutu, v biznise, ve všem, v závodění, ve více faktorech, který bych si chtěl splnit, takže postupně krok za krokem tady tím mikro. Kromě tady toho boxování, to v cílech nebylo. To je prostě sranda, pohybovka. To je taková sranda, ale je vidět, že jsem prostě vždycky jako najetý, vidíš, jako pár dní do přípravy a místo aby někde chcípal, tak dívej, jak mi střílí ty ruce, jak prostě jsem plný energie a mezi sériema, abych jenom se flákal, tak to zandávám. Tohle, tohle. A ještě do kliku prostě, ty stradly. No a už mě to trošku jako by háže do stojky, jo. Vyladí se to, ono potom refeeduje to vždycky těžší, jak je vyšší hmotnost, jak se naplní střeva, tak je to těžší. Tady si trošku hraju s tím ADVčkem, jsem se zapojit víc ty bedra, to je posterior chain. Už to bylo moc, už jsem byl unavený, bylo i horko, bylo to cítit. A tady zkouším one legy, taky pro mě novinka. Tak a ještě jsem si tady střelil nějaký ty kliky v tom straddle planči. A nakonec jsem poprosil ještě Dominika, aby mi tady nahrál nějaký věci z ruky, aby trefil nějaký jako lepší světlo, protože takhle při západech slunce tam to světlo stojí docela zaviliš na tom hřišti. Musím říct, že ta forma docela jako leze hezky, je to pruhovaný, je to jakoby hezky žilnatý. Furt tam vidím ten potenciál, že někdo šikovnej z tady těch všech záběrů se stříhá nějaký motivační video, jo? Vezme top záběry, kde leze nejvíc forma a něco z toho se stříhá. Takže takhle v rámci jednoho velkého kruhu na konci jsme tam nasázeli spoustu těch věcí, ještě navíc samozřejmě, tak víš co, pro fanoušky, pro videa, jo. Klikni na jedné ruce, to jakoby je taky součástí toho tréninkového plánu, nedělám to jenom proto, že jako je to cool. Upřímně s tou technikou nejsem jako spokojen, vám to možná přijde jakoby v cajku, ale já tam vidím obrovské jakoby limity a hlavně to kam posunovat. Zkus si pak ty nohy dát třeba víc k sobě a najednou ten klik na jedné ruce dostane úplně jinou intenzitu a jiný level. Jo. Rád bych to dostal prostě do té fáze, že udělám klik na jedné ruce normálně s nohama u sebe. Aniž by se mi třeba vychýlilo tělo. To by bylo hodně brutálně jako next level. Uvidíme, jestli se mi to třeba podaří. Tak. Jak říkám, takový kruháč spíš jenom jako pro záběry, takový sestřih, ukázka formy, trošku podladěný světlo, aby prostě všechno to vylezlo, ty svaly, aby to všechno jako bylo vidět, samozřejmě zkusíme to z více úhlů, z více stran skrz světlo, to je jasná věc, ale když je forma, musí se to zdokumentovat, jsme formofilové, můžem tady vytvořit nový pojem, slovníček pojmu. No, a ještě žádlo. Všechno. Všechno mám normálně ze stativu, tak musíme využít Dominika, že jo. Když už tam někdo takhle je, jako koho znám, tak aspoň takhle v rámci. Nevím, jak dlouho to trvalo tady ten okruh, mi to jenom tak prostě pár záběrů. You know? Dostává ta žilka přes ten pupek, tyjo. Ta vidlička tam, tyjo. To pro mě byl úplně hezký highlight, jo, tady ta vidlička. A teď už je jich tam vždycky vícero, jo, a ta je vidět jak vždycky. Ta už vrhá sama o sobě stín, podobně jak sixpack, tak už ta vidlička vrhá svůj stín. Ti žili přes ty ramena. Jako je to mazec. Po švihadle nás teďka bude čekat pozovačka, pak ještě nějaký okruhy takhle narychlo pro právě dokumentaci, jo, hele, jako... Není to zlý, ale už teďka vám můžu zaspoilerovat, že ten příští den to bylo neskutečný. Myslím si, že to byl ten další den, že to takhle vycházelo. Že to byla lepší forma než pak na samotném univerzu, ale to vám spoilerovat nechci, ať vám nekazím zážitek z té série, ať to můžete prožívat retrospektivně. Kdo to třeba nesledujete přímo real life všechno na Instagramu. Nicméně jsem teďka, jako když nahrám ten voiceover, tak jsem přerušil spoustu obsahu, takhle jsem dával ven i třeba ranní kontroly streamovací a tak svý formy. Tyjo, to by se zažila, šílená. A chci vás prostě primárně motivovat koukat na ty videa, nejenom, že to hodí nějaký YouTube money, což je sice zanedbatelná částka, ale mě to i víc motivuje v tom tady tom pokračovat a přece jenom ten obsah na tom Instagramu se ztratí. Storíčka a tady tyhle věci, to zapadne. Ale tady ty videa na tom YouTube
Je to snáz dohledatelný, můžu na to líp snáz odkázat lidi, kteří mi třeba nevěří, že jsem tady toho dosáhl kalistenikou a půstama, tady právě tady těma netradičníma postupama. Jo, takže to je jeden jakoby z primárních důvodů, proč teďka točím fakt úplně všechno. Abyste viděli celý ten můj život, jak funguje, trošku to pochopili, co jak dělám a neukončili to při zhlédnutí mojí fotky jenom komentářem. Ten sype a prostě snaží se nám tady prodat nějakou klobáskou dietu a je to bullshit, jo. Tak ne, je to všechno, to co říkám, tak je real life a nejsou to žádný jako marketingový keci, není to nic, že bych vám natáčel na storíčko klobásku, pak ji vyhodil a někde na taňačku chaloval kuřecí na vodě. Jo. Všechno natáčím, pokud jím, což se vám může zdát, že v této přípravě není moc často, protože tam hodně často implementuju právě ty prolonged fastingy. Jinak věřte si tomu nebo ne, ale na dopingu fakt nejsem a aktuálně mám jakoby podobnou hmotnost, jakou jsem měl v roce 2013, když jsem začínal natáčet, je to o trošku lepší kvalitě, ale jo, za skoro jako 10 let by to byla bídané na sypce jako nějakých prostě docela formě 75 kg, ještě s potenciálem toho to jako vysekat dál na moji výšku 172 cm. To jako není nic, co byste jako museli sypat. Jasně, je to třeba nějaký naturální potenciál, ale... Takže tak, jenom byste měli prostě představu, co zatím všechno je. Je to ten styl života, tím, jak nad tím uvažuju, to, co dělám, jak funguji, jak konzistentně hlavně funguji. Jo, takže tak, to tak. Jinak objednáte to teda na mém webu všechno a volně přecházíme na kardio. Tady zase. Vítejte na kardiu u Fredase. Jdeme další z kroků, kardio palíme, jdeme na zpátek, zjistíme lidi s coachem. Já si to vychodím, ty profi karty. Teď, anebo příště, anebo to příště, ale si to vychodím. Jinak během toho, co chodím, tak samozřejmě chodím na prázdno, ale pouštím si podcasty a vzdělávám se. Aktuálně si jíždím nový podcast od Bena Greenfielda, jeden z mých nejoblíbenějších jakoby, podcastů na Biohacking a Fitness už za poslední x let. Má tam zajímavý hosty, zajímavý témata, že doporučuji. A druhá věc, tak já přijde, že v Kaufu, nebo teda u nás specificky, napište mi, jestli u vás, ale vůbec nejsou už hrozně dlouho litrový energiťáky. Pak i ty půl litrový s tím ženčenem nebyly a nejsou. A teď už nejsou ani ty čtvrtlitrový, oni to jako vyprodávají úplně, nebo to jenom u nás. Napište mi do komentáře, jestli u vás jsou nebo nejsou, protože u nás nic, všechny zero nápoje posledně mizí, tyjo. By the way, reprezentační tričko, hrdej reprezentant, co jsme dostávali na mistrovství světa. Jo, a ještě se stalo po cestě v DM koupit peelingu, kdy mám velkou spotřebu. Jsou tam přímo takový chlapský a... Ale hodilo by se to v nějakým velkým balení, napište mi do komentáře, jaký případně používáte, jaký byste doporučili a jestli je nějaký jako bulk buy, protože já kupu, to má, nevím kolik to má, 125 ml, jestli vůbec, jedno to baleníčko jsou 40 korun a já na jednu soutěž mám tak jedno a půl balení, je celá jako spotřeba, to je jedna věc a no, plus jsem řešil to bělení zubů, koukal jsem tam na nějaký věci. Tomu jak něco napište, já jsem to dřív studoval, nechci tam úplně spát nějaký peroxid. A buď jsou tam nějaký bělící pasty, nebo jsou tam takový svítidla. Taky mi k tomu dejte však feedback. Děkujem pěkně za každý tipy. Spolu to dotáhneme až na vrchol. Co se týká podcastů, nebo respektive nějakého sebevzdělání a tady těchto věcí, tak já jsem vždycky v cyklech. Vždycky jsem nějaký cyklus, jsem se prioritně soustředil na školu třeba, byl semestr zkouškový, pak období jakoby třeba sportovní, kdy jsem se připravoval vždycky na nějaký zápas nebo něco v grapplingu nebo v jiu-jitsu. A potom byly takový ty, kdy jsem jako nasával ty informace mimo fakt hodně velký množství, kdy jsem si jížděl fakt hodiny a hodiny podcastu denně. Jo, jako já jsem hodně zůstal MHDčkem a vždy a pořád jsem měl něco v uších, jo, neustále, já jsem jezdil hodinu na grappling, hodinu s grapplingu, MHDčkem,
a za den jsem stihnul stáhnout třeba 6 hodin jako podcastů minimálně a ono se to hrozně načítá, takže proto toho vím tolik, proto jsem tam, kde jsem, protože mám proto prostě vášeň, jo? To je tato věc a to se mi platilo pro knížky, když jsem seděl, tak jsem si mohl číst. Vzhledem k tomu, že už jsem tady na malém městě, mádečkem jezdím, chodím pěšky, tak se čte dost blbě a sám si na to nedokážu úplně najít čas. Takže si čtu vyloženě jenom věci, které potřebuji znát, které si potřebuji jako nastudovat, třeba nevím, když jedu hodně bílkovin. A furt mě šrotuje v hlavě glukonogeneze a takovýhle jakoby věci. Tak to je takový jako jediný, že si to jako vyhledám a fakt si to nabinžuju, tu informaci, ale že bych sedl nějaký knížce, to už se dlouho nestalo naposledy o stoicismu, ale tak, jo, já vím, že se mě to jako přes někdo ptá, jak to mám, takže mám to na této bázi to mám. Jo, a pak mám jakoby období ještě, kdy jsem jako víc produktivní a ty informace více reprodukuju, což znamená, že tvořím buď e-booky, nebo že se fokusuju třeba na KSPčko, ale tím, že už mám po vysoké škole a tak, tak teď je to taká kombinace vícero faktorů, musím se to nějakým způsobem skloubit, jak práci, tak tvořit obsah, tak se udržovat a stále získávat nějaký nový informace a držet se v tom, co je zrovna aktuálního ve světě. Jinak všechny zdroje v angličtině, v češtině upřímně nevím, co tak jako... Jo, jsou tady dobrý podcasty, jo, určitě. Bych nějaký našel, tak příště, když bude zájem, tak já dám nějaký seznam třeba českých podcastů pro vás, který bych doporučil, nebo zdrojů zajímavých. Třeba to bude nějaký kolab, si myslím, že určitě. Takže tak. Ještě jsem zjistil, že když nosím hruďák při tréninku a ty hodinky dám na sobě, tak mi to nezbírá kroky, takže mám těch kroků daleko méně, než bych jako měl za ten den. Je to rozdíl za ten trénink takových 5000 kroků. Jak dneska jsem reálně přemýšlel nad upgradem, furt mě píšete za to za hodinky Fenix 6X Pročka od Garminu. A už vyšly nedávno sedmičky. To vylepšení není zas až takový, ale dneska jsem narazil na dva modely. Šestky safírový Solary a 6X, ne, odpovíme se o sedmičkách. Takže 7 Solar Safír a 7 XK normál. No, ten problém je ten, že mě se docela líbí nakonec ta svítilna u těch XK, která je jenom u XK, protože tam dá nastavit i barva a tyhle věci, což by mohlo být potenciálně dobrý, když večer budu potřebovat na záchod třeba nebo tak, že budu svítit červeným světlem. To jsem nevěděl, že to umí, takže to je potenciálně dobrý. Na druhou stranu, v tady té modifikaci to nemá safírový sklíčko. Nejsem si jistý, že to má solár, podle mě to nemá solár. A kapacita je nižší. Místo 32 GB to má 16 GB, přičemž 6X to má standardně 32 GB, což mě trošku jako odrazuje. Takže jsem se nemohl rozhodnout pro který. A nakonec teda zatím kupovat nebudu, pokud se podaří, tak bude sledována za třeba a dostanu v rámci nějaký spolupráce, to by bylo se náš ideál, ale spíš to nechám otevřený, protože s těma šestkama jsem mega spoko, mám 6X a zatím jsem objednal z AliExpressu nějaký kryty a tyhle věci na tyhle 6X, protože bych je pak chtěl dál posunout tátovi, táta je svářeč a ty hodinky by dost trpěly, takže do té doby jim pořeším nějakou ochranu a doufujeme, že do té doby se případně najde taková konfigurace toho modelu, která bude skýtat všechno, co chci, abych musel dělat kompromis a zároveň nemusel platit prostě, já nevím, 25 tisíc třeba, jo, takže tak, plameňák.